Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Painkiller Hell and Damnation. Budeme samozřejmě pokračovat v dalších kapitole. Máme tu teda bažinu, což by měl být teda boss fight. Takže karty aktivovaný máme, takže jdeme na to. Máme samozřejmě nespavost. Wait, I can hardly... This may be the last moment we're together. I'm close to getting Catherine back. I can feel you it. You fool. You don't understand anything. To let you be with us, he has to kill you. But I'm already dead. This is all a lie. They used your infatuation from the beginning. Haven't you ever wondered why you circle between heaven and hell, not turning into a damned soul? You're not under this place's rules. In this accident, it just... Tak, a máme tu dalšího bose. Jdeme na to. Tady pokud si dobře pamatuju, tak musíme ničit ty bubliny. Na to vemu ten minigun. Tak nějak nejlepší. Musíme ničit ty bubliny, co jsou takhle blízko u něj. Jinak, abyste věděli, tak aktivoval jsem v OBSku Steam Overlay, takže vpravo nahoře momentálně můžete vidět FPSka a když získáme nějaký achieve, tak to vidíte taky. Teď úplně nepamatuju přesně, jak to tady bylo. Jo, teď už mu to bere HPčka. Půlku HPček, takže docela v pohodě. Zase posílat jeho chapadla. Musíme zničit ty bubliny. Břicho, taký panděro. Au. To jsme měli sundat teďka docela v pohodě. Where are you? Daniel. How could you forget? No, I didn't. Good, because you promised me 7,000 souls. Don't even think about breaking the contract. I do not tolerate deceivers. Tak, dostali jsme teda další dva achievementy, jak můžete vidět. Bratnost a sirotci zla. Dostali jsme další kartu, kde se nám zbraně nabíjí dvakrát rychleji, což je celkem zbytečný. Takže tu určitě používat nebudeme a jdeme rovnou na další úroveň.
Tak, uvidíme, co budeme mít za další úroveň. A Luna Park. Tady jsou zase ty klauni. Asi ne. Ty, co byly vlastně v tom datadisku. Zdá se mi, že ta hra nějakým způsobem dost řve teďka za začátku, takže se když tak omlouvám, pokud mi je není slyšet. Tak, jdeme dál. Vezmem si asi opět minigun. Budeme to nějakým způsobem zdržovat. Si vezmem armor. Ježišmar. No tak. Vlastně ty holčičky z toho sirotčince, akorát že mají na sobě teďka červeno-bílý prostěradlo. Tam. Real. To jsem nechtěl. No. To je docela úspěch, máme první vlastně úmrtí za celou hru. No tak. To jako fakt. Asi jdu špatnou stranou. Pardon. Musíme trošku bezeskákat. No, hurá. Jak už nám zbývá poslední kapitola, kde by měly být tři úrovně, takže bychom to měli buď tu ještě dneska nebo zítra dohrát. A pak bychom se vrhli na ty DLCčka, který si pro nás vývojáři připravili. Trošku lag. Ne, pane bože. Já spadnu zase do díry. Možný. Ach jo.
Já si myslím, že to opravdu nějak řve ta hra. Takže jsou tady ty klouni. Jak je to celkem v pohodě. Ty elektrické hvězdice jsou celkem v pohodě, hlavně tady na ty lítací. Všich je hodně pohromadě, tak... Jdeme teďka vlastně na tu horskou dráhu. Ďábelskou. Si můžeme vzít třeba tady tu zbraň, nebo ten minigun. Tak nějak hodí nejvíc. Tam se musíte hodně otáčet a rychle střílet, tak... Tý horský dráze se strašně špatně orientuje. Když se to furt otáčí, tak... Pěkný výbuch. Těch enemáků tady není za stolik, co si pamatuju já. Ty původní hry, tam se mi zdá, že jich bylo víc. Nevím, jak dlouho tady ta horská dráha teda ještě potrvá. Zdá se mi, že je delší než v té původní hře, což je super, protože ta grafika, když si ten Luna Park tady pořádně užijete. Ta grafika je opravdu parádní. Jsme na konci. Ne. Je to nějaký dlouhý, no, ta horská dráha. Máme tu teda i rovnou konec kola, což je super.
Takže jdeme dál. Teda rovnou další úroveň. Pokud dobře počítám, tak by nám ještě teďka momentálně měly chybět dvě ty úrovně. Nevím teda přesně název týhletý úrovně. Napsaný to tady nikde nevidím. A to nevadí. To je vodem. O, další achief. Jdeme teda cestu dál. Mám armor aspoň. Vůbec nevím, kde má být cesta dál. Dveře, ale ty otevří nejdou. Úplně blbej teď. To blbej nebo slepej. Tady opravdu nikde nic nevidím. Já to pro nechtěl. Jo, takhle. Tím painkillerem. Máme zpomalený teďka ten čas. Když tím painkillerem vlastně musíte seknout do té páky, se vám otevřely. No, ty záběry v tom zpomaleném čase jsou docela pěkný. Nějaký klíč tady. A tady tu zbraň. Tady furt můžu jít tam s tím minigunem. Dál.
bylo rychlý. Pěkně hoří. Tak já vem tady toho lovce duší. Ježišmarja. Hej. Spadnu do nějaký kraviny. To bylo vlastně i v původním díle, já jsem na to úplně zapomněl, že... Právě pokud se pamatuju, tak tam jste to museli přeskakovat. Já nevím, co to bylo teď. Máme dost hápeček, tak je to dobrý. A jistě. Tak, jdeme dál. No, hurá. Konečně někde, kde se bude zápasit. Snad. Je zase tady ty. Já mám asi nějakou jinou zbraň. Rychlý. Tam si zase minigun. Já
Doděláme teda tu úroveň a skončíme to dneska. A zítra se vrhneme teda na poslední kolo, na finální boss fight a potom bychom si ukázali nějaký to DLCčko, který si vývojáři připravili pro nás. Teď. Je zase ten. No, jak to mám projít? Ještě jedna pálka. Tak. Tak další, kam teď? Teď jsme museli někde lézt nahoru, pokud si dobře pamatuju. Je klíč. Nahoru jsme asi nalezli, pamatuju asi špatně. Checkpointy u toho se to je tak nějak trošku zalaguje. A tady jich je zase. Tak.
Jo, tady je ta arena. I budeme bojovat vlastně zase s hromadou enemáku. Tak. A tady jich je pak jako hodně, jak je nemáku. Což to samozřejmě nevadí. Se to přidává na té atmosféře. Tady ty animáci. Tady ty obři, samozřejmě ty nesmí chybět. Máme tady nějakýho bossa. Ježišmarja. Bereme si armor pro jistotu. Mrtvej boss. Já zničím akorát i ten zbytek a to by být konec kola. Nebo ne? A tak. Zase přichází další. A tak. Tak jdeme nahoru, máme tu konec kola.
Takže dámy a pánové, já vám teda děkuju za shlédnutí toho videa. Doufám, že se vám video líbilo. Like a koment samozřejmě potěší a zítra se teda podíváme na finální boss fight a ukážeme si nějaký to DLCčko, který si pro nás vývojáři připravili. Takže přeju vám příjemnou hezkou sobotu, teda neděli. No to je jedno, prostě příjemnou neděli. A uvidíme se teda zítra. Takže zatím ahoj.